lidi, dnešní video bude o tom, jak jsme s kamarádem obešli celý dům ve tmě asi v 10 nebo v 11 večer, aby si nás nevšimli rodiče. Tak pojď, jdem. Tak jdem. A tamhle úplně v horním patře, nevím, jestli to je vidět, tak tam jsou rodiče, je to úplně nahoře. Fakt úplně nahoře. Za tím balkónem. Tak my jdem a rychle. Pojď. Jdem. Musí sám to povíst. Jinak budem to zájem. A fuj, ty vole, to je Daník. Já jsem Silák. Tady mají kamarády Daňky, takže doufáme, že to bude fungovat. No, nevím, je tu